Dobrý den, milí diváci Cest k sobě. Setkáváme se tady znovu, zase po měsíci, abychom se dnes podívali na to, co nám přináší letošní období vah. Máme se tady dnes povídat spolu o vahách, ale popravdě ty energie, v kterých jsme právě v tyhle dny, moc jako váhové nevypadají. V tuhle chvíli, kdy natáčíme, tak jsme na samém zlomku, konci období Panny, krátce před podzimní rovnodenností, takže bychom teď měli prožívat energie, kdy se nám míchá Panna a váhy. Ve skutečnosti teď nad námi ale visí štír. Takže bych vás v podstatě mohla přivítat i slovy vítejte v listopadu. Přestože je v tuhle chvíli ještě kalendářně září. Proč tomu tak je, se dá možná krátce nahlédnout. Určitě jste si všimli toho nejenom v počasí, že jsme stoupili z léta přímo do listopadu, protože to počasí prostě venku je listopadové. Ale můžeme si všimnout i toho, jak jsme na něco takového byli nepřipravení, co to vyvolává v nás emočně, fyzicky, mentálně, tedy psychicky. Ale když se podíváte třeba do přírody, tak i příroda je z toho zmatená. Nejvíce je to vidět na hmyzu, protože teplokrevní živočichové, savci a podobně se tomuhle přizpůsobí snáze, protože jsou více spojeni s energií země jako takové. Ale na hmyzu je krásně vidět v těch posledních zhruba 2 dnech, jak je zmatený. Motýly, včely, mouchy, prostě neumí třeba trefit ven z místnosti. Já jsem to viděla doma a já jsem o tom dneska zrovna povídala s jednou klientkou. Potvrdila mi to též. To teda spatřovala na motýlech. Jo. Když mi vletí moucha dovnitř, já se snažím nic nezabíjet, takže já prostě otevřu okno a mouchu vyženu. A vždycky trefí ven velmi rychle. Taky ty velký mouchy zejména. Ty velký mouchy, ty ošklivý a navíc můj pes na ně velmi agresivně reaguje, takže hned víme, že doma máme mouchu, když tam vletí. Otevřeme okno a ona prostě vyletí. A teď to prostě nejde. Ta moucha tady byla víc než 24 hodin. Náš pes z toho šílel a prostě nemohla trefit ven. Venku poletujou zmateně motýly a další hmyz. Nalétávají do pevných objektů, na auta. Mravenci běhají zmateně. Jo, takže možná v tuhle chvíli, kdy vy to posloucháte, což by mělo být už v období, kdy máme rovnodennost přímo nad sebou nebo za sebou, tak už to bude pryč. Já teda počítám s tím a i doufám, že to pomine. Ale to, k čemu došlo, já bych to nazvala jako zauzlení času. Nesetkáváme se s tím poprvé, ale situace, která je nebo byla téhle dost podobná, nastala na jaře roku 2020, kdy nám v březnu svítilo květnové sluníčko. A došlo tam k jakési časové smyčce, po které jsme potom klouzali zpátky skoro 3/4 roku až k zimnímu slunovratu 2020, kdy se to vlastně postupně narovnávalo. Tady to vnímám tentokrát jako jiné, kdy vlastně docházíš spíš než ke smyčce opravdu k zauzlování toho času prostoru. A tak, jak vlastně došlo k tomu zauzlení velmi rychle, tak pravděpodobně dá se očekávat, dojde velmi rychle zase k rozvázání. Takže ta náprava by měla být stejně rychlá. Nemohu slíbit, že se to odrazí zpět v tom, že by se nám vrátilo letní počasí. Já nejsem úplně rosnička, ale určitě dojde k uvolnění takového až křečovitého sevření, které právě souvisí s tím uzlem, který je tam možné v tom časoprostoru vnímat. Ten důvod, proč se to děje, se pokusím popsat slovy. To, tak, jak to tam vnímám v obrazech, které mi chodí a které mám dovoleno také předat, protože ne všechno je možné veřejně sdělovat. Řekněme, že my víme, že Země, i my samotní, to vnímáme na sobě jasně, ale i Země prochází celou řadou změn. Často si tady o tom spolu povídáme, nebo i na mém kanálu, u mých výkladů, že dochází ke změnám na různých úrovních, úrovních naší Země, úrovní solární soustavy, galaxie, i těch vyšších vesmírných úrovní. A nás se teď hodně dotýká důsledek těch změn, které probíhají na úrovni naší země, naší planety, Gáji.
Mění se vibrace naší planety, ona celá se proměňuje ve struktuře, v hustotě. A vzhledem k těm změnám, určité druhy a typy energií, entit a bytostí, které tady žijí, tady už nemohou vydržet a potřebují odejít. A ten odchod těchto energií, ať už mají formu čisté energie, entity nebo bytosti, není možné uskutečnit kdykoliv a jakkoliv. K tomu, aby tyto druhy energií mohly odejít, je potřeba, aby nastaly specifické podmínky. Zjednodušeně řečeno, ten odchod se děje skrze celou řadu okýnek, která musí zapadnout do sebe. Například, když odchází duše po úmrtí fyzického těla, tak víme, že trvá 42 dní, než se ta duše plně rozváže od toho fyzického těla, od závazků, které tady v té hmotě má. A nejenom v té hmotě pevné, ale i v jemné hmotě, v jemně hmotných tělech. A potom se té duši, zjednodušeně řečeno, otevře okénko, kudy odchází. Některé duši se otevírá jedno, některé se jich otevírá více za sebou, protože ne všechny duše odcházejí na stejné místo. A tady k odchodu těchto energií je potřeba, aby se těch okýnek za sebou seřadilo velmi mnoho. Každé to okýnko představuje vstup, vlastně portál do určité dimenze. A čím složitější situace to je, tím více těch okýnek se musí zařadit za sebe, jako zrcadílka, která se zařadí za sebe a vytvoří tak vlastně určitý portál, nebo řekněme, takový až červí díru. A k tomu, aby tyto druhy energií, které se nám tady hromadí a které už tady nemohou a nemají být, mohly odejít, vlastně musí dojít k tomu, že se nastaví za sebe celá řada dimenzí, které se běžně nepotkávají, tak aby vytvořili specifický průchod. Neděje se to v současných dnech poprvé od přestupu do nové země. Se to děje už nejméně po třetí, ale myslím, že poprvé v takhle velkém rozměru. A určitě se to neděje naposledy, protože přesně toto, ale v ještě mnohem větším měřítku, je očekáváno během vrcholného období letošního období štíra. A ten štír, proto nám tady teď už visí, jako by tady byl propůjčený, ta štíří energie propůjčená už pro tohle období. A pravděpodobně to souvisí právě s těmi dny rovnodennosti, které umožňují, protože ty energie období rovnodennosti umožňují snažší vytvoření těchto portálů. Je tam všechno půl na půl. Je ta rovnodennost o těch půlkách. Půl dne, půl noci, jsou tam ty poloviny. Navíc tím začíná období vah, které jsou taky o vlastně polovinách, mimo jiné. Takže to, co prožíváme v těch současných dnech, je velmi zvláštní, velmi specifické. Můžeme to pozorovat jak v počasí, tak v procesech, které probíhají v nás. Může to vzbuzovat určitý pocit těžkosti, zmatenosti, jakového zdánlivého návratu k něčemu minulému. Mohou se nám tam připomínat velmi silně nějaké prožitky. Můžeme velmi v emočním těle prožívat hluboce věci, které už jsme si třeba ani nepamatovali, nebo jsme je zapomněli, nebo je považujeme za zpracované. Tak se nám mohou vlastně v souvislosti tady s tím zauzlováním toho času prostoru vracet. Pomine to. Pomine to, povolí to. Já velmi těžko se to časově určuje, ale dá se očekávat, já předpokládám, že tohle bude slábnout právě s tím dnem samotné podzimní rovnodennosti a potom zejména s novoluním ve vahách. Novoluní ve vahách, a už tady teda si teď budeme povídat trošku o těch vahách. Novoluní ve vahách je v neděli 25. září až úplně pozdě večer. Těsně před půlnocí bude vrcholit to novoluní. To znamená, že můžeme říct, že ty váhy v té plné síle se rozběhnou až se začátkem toho týdne, počínaje 26. zářím. A tam by mělo dojít k tomu, že ty váhy skutečně převáží tady tu štíří energie, která je tady tak jako navíc vypůjčená, a ponoříme se více a pevněji do období vah.
Ve chvíli, kdy se ocitneme, řekla bych, i trošku více nohama na zemi v tom období vah, tak si zároveň budeme moct plně uvědomit, že se nacházíme na ose váhy beran. Každý rok období vah asi navazuje na toho berana v té ose. Také nás díky tomu čeká během období vah úplněk v beranu, a to 9.10., 9. října, v neděli, taky dost pozdě večer. Ta osa váhy beran je velmi zajímavá ohledně živlů, zastoupení živlů, základních elementů. My máme všechny živly, všechny elementy v sobě, každý z nás. A různě se nám mění jejich proporcionalita. Jednak během života a jednak během jednotlivých etap, i třeba během roku. Když máte třeba solární znamení ve vodním znamení a ascendent v ohni, tak tyto dva živly ve vás budou různým způsobem kulminovat v období, kdy se během toho zodiakálního roku nacházíme tady v těch živlových znameních. Váhy v těch živlech spojují samozřejmě vzduch, protože váhy jsou vzdušným znamením, ale také vodu. A beran sobě spojuje velmi silně, téměř rovným dílem, oheň a zemi. Takže když si sečteme váhy a berana, na té ose se nacházíme, máme tam zastoupené velmi rovnovážně, jsme v období vah rovnováhy, všechny čtyři živly. To nám umožňuje uvědomit si přítomnost těch čtyřech živlů v sobě a sebe sama ve středu těchto živlů. Jako bychom v tomto období, po celou dobu tohoto období, měli ke každému z těch živlů v nás stejně daleko. Všechny jsou pro nás stejně dosažitelné. Proč váhy nesou v sobě punc vody? Protože ta rovnovážnost toho období vah je hodně o rovnováze horizontální. A dneska o té rovnováze budu mluvit jak o vertikální, tak horizontální. Možná i s nějakými návody, co mi tam přijde, jak s tím pracovat. A ta horizontální rovnováha je rovnováha vztahová. A vztahová rovnováha se odráží ve vodě v nás, protože ji vnímáme přes emoční tělo. Takže ty váhy výrazným způsobem v sobě nesou i energii elementu vody. A krásně se nám tak tady po celé to období váh ukazuje příležitost, možnost s těmi živly pracovat. Více si uvědomovat důležitost základních elementů, jak v nás, tak ve světě kolem nás. Je to vůbec zajímavé téma, protože to souvisí i s přístupem, který máme k sobě přes své fyzické tělo a k zodpovědnosti, kterou máme k sobě a potažmo potom k tomu, jakým způsobem působíme ve světě kolem, jakým způsobem nakládáme s živly, s ohněm, vzduchem, s vodou a se zemí samozřejmě. Jakým způsobem přistupujeme s vděčností, s pokorou, s tolerancí k těmto jednotlivým elementům, k těmto živlům. Jakým způsobem je čerpáme, jakým způsobem je využíváme a jakým to vracíme zpátky. Práce s živly, práce s elementy je, myslím si, oblast, která celou řadu lidí začíná zajímat. A sami se nám jakoby nabízejí ke spolupráci, k užší spolupráci, k užšímu pochopení a uchopení. Jde nám to různými způsoby. Dost často se nám země nabízí například přes práci s kameny, s minerály, která začíná být velmi blízká celé řadě lidí na té cestě k té úrovni vědomí, na které pracujeme. Teď zpátky k té rovnováze. Rovnodennost sama o sobě nese v sobě to slovo rovnováha. A období vah je o váze. Když si představíme váhy, takové ty klasické váhy, které mají ten jazyček uprostřed a ty dvě váhy, ty dvě misky okolo, tak takové váhy můžeme mít na mysli, když mluvíme o vahách.
Já tam vnímám letos jeden obrovský rozdíl oproti letům minulým. V těch minulých letech jsem vnímala, že jsme vyzýváni k tomu, abychom použili ty váhy během období vah k takové vnitřní introspekci, introspekce vždycky vnitřní, k vnitřní inventuře, řekněme. Abychom si na ty misky těch vah něco položili. Letos tam vnímám jiné vedení. Pokud chceme a cítíme se dostatečně silní, tak se nemusíme zabývat tím, co položit na ty misky těch vah, ale můžeme si uvědomit, že jsme tím jazyčkem, že jsme tím prostředkem, že jsme sami sobě tím středem. A ty misky těch vah pak tam někde jsou kolem nás. A vlastně pokud jsme pevní v tom středu, a dobrovolně se stáváme tím jazyčkem, tím středem svého života, pak je jedno, co je na těch ramenech naloženo. Protože ten střed je vždycky středem. A je jedno, jestli pravá miska je výš a levá níž, anebo naopak. Tohle bude velmi individuální a i pro každého z nás to vnímám, že tohle bude možné jenom částečně. Když si rozdělíme každý z nás svůj život, pokud se nám chce, není to povinné, do určitých segmentů nebo aspektů, tak určitě každý z nás najde celou řadu takových, řekněme, zákoutí svého života nebo aspektů svého života, kde se už bez obav postaví na ten střed té váhy a řekne si, ano, tady se může dít cokoliv vpravo, cokoliv vlevo, ať si to lítá nahoru dolů. Já jsem tady v tom středu a nepotřebuju si v tomhle ohledu ve svém životě dělat žádnou inventuru, protože vím, že si stojím za tím, kým jsem. Mám tam všechno jakoby v pořádku, dalo by se říct. Ale určitě většina z nás najde ve svém životě i místo, aspekt, moment, jedno, jak to nazveme, kde tu rovnováhu sami v sobě prostě necítíme. A zase na druhou stranu by bylo asi falešné si nalhávat, že tam je, když tam není. Tady já osobně, to opravdu můj názor, považuji za mnohem možná i zdravější přiznat si, ano, v tomhle aspektu svého života rovnováhu nemám. Nepátrat po tom, či je to vina, kdo udělal chybu. Víme, že vina není a že děláme vždycky všechno nejlépe, tak jak dokážeme a ostatní lidé také. Ale prostě si čistě přiznat, je to zase o té absolutní pravdivosti, kterou dlužíme sami sobě, že v tomhle směru, tady v té oblasti, ve svém životě v rovnováze nejsem. A tam potom se nebudu tlačit do toho, být tím jazyčkem těch vah. A nebudu si nalhávat, že je jedno, které rameno je nahoře a které je dole. Ale skutečně si můžu na ty váhy zahrát a na ta ramena si něco položit. Nemyslím teď na svoje ramena, tam si toho moc nenakládáme, máme tam toho dost, ale na ta ramena těch vah si můžeme dát něco možná. Možná se teď dívám, co tam můžeme naložit, jo. Abych tady dala nějakou konkrétní informaci, aby to nebylo jenom teoretické povídání. Můžeme si tam naložit na jednu stranu minulost, to je zajímavé, v podstatě sami sebe v minulosti, své staré já. Takže na jednu stranu, na jednu misku těch vah, jenom ale v tom aspektu, kde necítíme tu rovnováhu. Jo? Své staré já, jaká jsem byla, jak jsem prožívala, jakým způsobem jsem dřív přemýšlela, jak jsem se rozhodovala, čemu jsem věřila, jak jsem se chovala k sobě, jak jsem se chovala k druhým, cokoliv. Klidně všechno z toho. A nebo jenom něco. A na tu druhou misku vah dejte přítomnost. Sami sebe, teď a tady. Jaká jsem teď? Kým jsem? Jak přemýšlím? Jak zvládám situace, které mi do života přicházejí? Jak zvládám tu rovnováhu, které jsem si vědoma a kterou pociťuji? Jak by tu danou rovnováhu zvládalo moje staré já? A jak ji zvládá moje současné já? A to si můžeme dát na tu váhu. A v podstatě ani není důležité, jak to nakonec dopadne, to vážení. Ale možná to samotné rozstřídění toho starého já a toho přítomného já může být užitečné.
Ale jak říkám, není to povinné. A pokud se vám zdá, že tohle není cesta pro vás, že by vás to třeba zbytečně rozbolavělo nebo stáhlo do nějakých energií, do kterých se nechcete momentálně upichovat, tak to nedělejte. Přesto to období vah nás k tomuhle většinou vybízí. A nejenom, že nás k tomu vybízí, ale celkově ty energie jsou k tomu vhodně nakloněné. Řekla bych teď, tyhle dny konkrétně ne, tady opravdu teď je ten štír. A tady bych se spíš tak snažila ty dny, minimálně do toho pondělka 26. je tak jako v klidu vydýchat. Jo. Tady bych se do nějaký introspekce moc nepouštěla. Protože z tohohle úhlu pohledu, toho zauzlovaného časoprostoru, je často vidět jenom to černý. Jo. Jenom tma, jenom beznaděj, jenom strach, jenom nedostatek a to světlo jako by bylo zastíněno tím uzlem. Ano, to povolí. Si to povolí a bude v tomhletom ohledu určitě lépe a ty energie budou nám mnohem nakloněnější během toho období vah. Pro ten letošní rok je prvním rokem nové země a všechno, co prožíváme letos, je velmi nové. Vnímáme to den za dnem, týden za týdnem, jak se věci proměňují. A co je nejdůležitější, a pořád to opakuju a budu to opakovat pořád dokola, je naučit se v tom žít v klidu. Protože ty procesy, které probíhají ve vnějším světě, ať je to ten vnější svět, který zasahuje, do nějž zasahuje třeba politika, sociální záležitosti a tak dále, anebo je to ten ještě vyšší svět, věci, které se dějí třeba s naší planetou nebo solární soustavou, cokoliv z toho můžeme vlastně ovlivnit, jenom velmi málo. Něco ano, malým způsobem, ale většinu z toho moc ovlivnit nemůžeme. A to, co potřebujeme, je klid. To, co potřebujeme, je ta rovnováha. A rovnováha je o harmonii. Tak si zkusme teď chvilku povídat o té rovnováze. Co to vlastně je? Já mám tady Nilský kříž na krku. Tak si na něm zkusíme ukázat, o co jde. No vůbec znamení kříže, jeden z nejstarších symbolů lidských, mnohokrát taky zneužitý v historii lidstva, nám vlastně ukazuje, o co jde. Každý z nás, každý člověk, a nejen člověk, každá bytost na této zemi, stromy a rostliny a i bytosti, které nevidíme, protože nejsou trojrozměrné, jsou součástí energetických toků a procesů. My se soustředíme na nás, na lidi. A každý z nás je kanálem energií, které námi procházejí. A to jsou energie nebes, energie vesmíru a energie země. To představuje to břevno nahoru a dolů. To je vertikální energie. Centrem této vertikální rovnováhy v nás je naše srdce, protože tam se tyto energie míchají. Možná si to můžeme zkusit takovou hezkou vizualizaci k tomu. To břevno, které vede zprava doleva, nebo zleva doprava, je rovnováha horizontální. Horizontální rovnováha v našem fyzickém těle tím centrem je místo druhé čakry. Srdíčko, centrum vertikální rovnováhy. Druhá čakra, centrum horizontální rovnováhy. A mezi tím je solár. To je náš střed, to nejpevnější místo. Když máme centrum, střed. Spojnice těchto tří bodů v nás vytváří základní linii posvátného trojúhelníku. Tím vrcholkem toho posvátného trojúhelníku je Bůh. A ten základní trojúhelník, který vytváří ta naše spojnice těch energetických center a Bůh, potom při klonování do všech směrů vytváří základní Merkabu. Jejich základem je čtyř stěn složený ze čtyř trojúhelníků. To je základní tvar vesmíru. A tahle informace mi sem přichází z toho důvodu, trošku v předstihu, protože práce s posvátnou geometrií, možnost hlubšího pochopení posvátné geometrie a práce právě třeba s Merkavou bude velké téma příštího roku, roku 2023, který bude sedmičkový. Takže tam už se asi máme na co těšit. No, už se můžeme těšit. Taková ochutnávka malá se mi přišla.
Nicméně zpátky k té rovnováze. Zkusme se teď podívat na tu rovnováhu vertikální. Já o tom budu něco povídat, tak jak mi to sem bude přicházet. Pokud se vám chce, tak si teď můžete zavřít oči a poslouchat a vizualizovat si to, co budu popisovat. Jo? Ti, kteří se zúčastňují mých seminářů a setkání, tak tohle možná budou znát, že tam s tím dost aktivně pracujeme, je to moc hezká práce. Takže představte si, že vy sami jste kanálem, kterým proudí energie. Tím hlavním kanálem, kterým prochází ty vertikální energie v nás, to znamená energie nebes a energie země, je sušumna. Můžete si ji představit jako průhlednou zářící trubici, která prochází vaším tělem a vychází vysoko nad vás a míří dolů pod vás. Sušumna byla pravděpodobně původně dýchacím ústrojím člověka. Sušumnou jsme dýchali pránu, protože prána se dýchá, prána se nejí. To dnes neumíme, proto dýcháme ústy a k dýchání používáme náš dýchací systém. V současné době ta sušumna slouží lidem jako energetický kanál. Můžete si představit, jak ta trubice ve vás září a když se na ní zacílíte svoji myslí, soustředíte na ní svoji pozornost, tak s každým nádechem, který vedete do svého těla, se ta trubice postupně rozšiřuje. A s každým nádechem je širší a širší, až je mnohem větší než vaše fyzické tělo. Takže po 3-4 nádeších můžete vnímat sami sebe, jak sedíte nebo stojíte uprostřed zářícího válce, řekněme. Může se roztáhnout až na šířku vašeho základního energetického pole, to znamená tam, kam sahají vaše ruce, do šířky, když roztáhnete ruce. A můžete si představit, podívat se na to, co se v té trubici děje. Vlastně ze země pomalu, jako husté kapky medu. Ta barevnost té energie země, já ji vnímám jako zlatou a rudou. Můžete ji vnímat i jinak. To může být velmi subjektivní. Ale každopádně ta energie, která stoupá ze země, je velmi hutná, teplá, vyživující a pomalu stoupá vzhůru. Velmi pomalu. Prochází každou buňkou našeho těla mezi buněčným prostorem a celým vaším energetickým polem. A pomaličku stoupá vzhůru. Pak si řekneme, co všechno se s ní ještě uvnitř našeho těla děje. A ta druhá energie padá zhora, jako jemný, stříbrný, chladivý déšť. Padá rychleji, než stoupá ta nahoru, ale stále to není žádný rychlej pohyb. Jo? Ten pohyb těch energií je velmi pomalý a trvalý. A stejně jako ta energie země i energie nebes prochází každou buňkou našeho těla mezi buněčným prostorem a celým naším energetickým polem. A tohle se děje celý váš život. Od prvního nádechu po poslední vydechnutí tohle se děje. Děje se to teda především v té sušumně, ale děje se to v celém vašem těle. Když s tím pracujete vědomě, sílí to. Děje se to všem lidem na zemi, i těm, kteří o tom vůbec nic neví. Kdykoliv si tohle zapnete vědomě, myslíte na ty energie, které vámi procházejí, tak to sílí. Více se tomu otevíráte. Vlastně otevíráte sebe a svoje srdce tomu, aby se to dělo. K čemu jsou nám tyhle energie dobré? Tak především my, jako bytosti, sloužíme jako kanály, jako antény, řekněme, k odvodu a přívodu těchto energií. A jak jsem říkala, nejenom my lidé, to dělají všechny bytosti na Zemi. Čili energii vesmíru vyživujeme Zemi a energii Země odvádíme do vesmíru. Jo, to skrz nás proudí. Nás tímto způsobem nás jak nebesa, tak Země využívá.
Ale samozřejmě za to něco na oplátku dostáváme, aby tam byla ta rovnováha. Protože část těchto energií nám zůstává a vytváří nám přirozenou energetickou ochranu. Zase, když to trošku zjednoduším, tak vlastně lidé jsou zlaté zářící koule. Jo, kdyby sem přišly nějaké bytosti, které nemají schopnost vidět hmotu našeho fyzického těla, ale jenom naše energie, tak by viděli na Zemi spoustu zlatých koulí. Ne všichni jsou úplně zlatí, ne všichni jsou úplně koule, ale řekněme, že tak by to mohlo a mělo být. Že můžete si představit, jak vám prochází ta energie nebes, tak v čakře nula pod vašima nohama, zhruba 15 cm, se část téhle energie soustřeďuje, vytváří takovou energetickou kouli, řekněme, takovou plazmatickou energetickou kuličku, která potom se rozděluje do takových světelných obručí, které kolem vás se točí. Jako když máte kolem sebe obruče ze světla, které se otáčejí jedna doprava, jedna doleva, a ještě se točí kolem dokola. A to samé se děje i v opačném směru. To znamená, energie země, tak jak vámi prochází, tak v čakře zhruba v úrovni čakry 7+, což je zhruba 15 cm nad vaší hlavou, tam, kde se kříží čakra 7 s čakrou 7+, tam je velmi silné, vlastně váš nejsilnější energetický bod, tak v tomto místě zase vytváří ta energie, nejprve se tak jakoby zhustí do takové zase jakoby, no, pseudoplazmaty, jo, to není plazma, jo, to, co se děje v zemi, pod vašima nohama s energií nebes je hmotnější, je to země. Tohle je jemně hmotnější, nicméně ta energie se nejprve soustřeďuje, jakoby se v takových vírech dostává, jakoby, aby se nakumulovala, tak to je ono, nakumuluje se, takový akumulátor tam vzniká a z něj potom vycházejí zase světelné vlastně obruče, paprsky, které kolem vás vytvářejí další energetické kružnice, které se kolem vás točí všemi možnými směry. Jak nebesa, tedy vesmír, tak země nám tímto způsobem za to, že ty energie námi procházejí, vytvářejí přirozenou ochranu. Kdykoliv na tohle zase pomyslíte, čili s tím pracujete vědomě, tak to můžete posilovat. Můžete s tou svou zlatou koulí, ona má více barev, ale v základu svítí zlatě, pracovat. Můžete ji různým způsobem posilovat, můžete žádat svého strážného anděla, aby vám ji vystužil, můžete žádat svůj světelný tým, aby s ní pracoval, můžete si sami vysílat třeba lásku ze svého srdce, vystlat si tu svoji kouli tou láskou. Taky jste zodpovědní za to, co v ní je. Pokud je v ní neláska, pokud je v ní cizí energie, pokud si do ní necháte sahat druhými lidmi, necháte si do ní vkládat kdejaké ošklivosti od druhých lidí, máte je tam. Ale je to vaše zodpovědnost si ji vyčistit. Do vaší energie vstupuje to, čemu dovolujete, aby tam vstoupilo. To je zodpovědnost, kterou za sebe máme. To hlavní, co se děje v úrovni té vertikální rovnováhy s těmito energiemi, je v našem srdci. Naše srdce je místo, které umí tyhle dvě energie smíchat. Protože tak, jak námi ty energie, ty vertikální energie procházejí nahoru a dolů, tak se vzájemně nedotýkají ani nemíchají. To se děje pouze v našem srdci. Nejenom nás lidí, ale třeba to, co děláme my s těmito energiemi, my jako lidé, tak umí třeba stromy. Stromy míchají tu energii také, když na jiné úrovni. Oni míchají v každý buňce. Ne v jednom centru, tak jako my. A naše srdce, můžete si představit srdce, to srdeční centrum, buď jako spirálu, která je dvojitá, to znamená, že má dva konečky, nebo jako květ, který má dva stonky. A každým tím stonkem sosá do sebe jednu z těch energií a míchá je dohromady tím. Je to docela zajímavé, protože tam není možné navnímat příčinu a následek. Jestli ty energie způsobují to otáčení a to míchání, nebo jestli to míchání způsobuje to otáčení. Jo, že to je vzájemně propojené a děje se to pořád. Děje se to celý váš život a děje se to všem lidem na zemi. Ne každému se to děje v tom měřítku, tak jako když s tím vědomě pracujete a posilujete to tím, že to chcete dělat. Jo? Když se jako rozhodnete, víte o tom, že vaše srdce, vaše srdeční centrum, vaše srdeční čakra, chcete-li, tohle dokáže, tak se to posiluje. Ale v podstatě tohle vytváří srdce každého člověka. Jo? Jenom tam můžeme vnímat různá poškození, kdy dochází
při vlastně míchání těch energií, třeba k tomu, že se ty energie míchají, ale zase se rozplétají. To jsou lidé, kteří by nám připadali třeba z hlediska psychologie emočně ploší, jo, měli třeba nulový EQ a tak dále. Tam může dojít ke celé řadě různých blokací, kdy člověk může být zablokovaný, že vlastně ta energie z něj nevyzařuje dopředu, ale zůstává v něm zadržená nebo jde dolů, nebo nahoru, nebo dozadu. To určitě jste vnímali nebo dokážete vnímat u celé řady lidí, že ano, to srdíčko tu lásku vytváří, není možné, že by ji netvořilo, ale ne každý člověk je si toho vědom nebo vyzařuje stejným způsobem. Nicméně, když se vrátíme k tomu, jak by to mělo být, a jak na tom můžeme pracovat, právě o tom je, abychom se dostali do té vertikální rovnováhy, to je o tom, abychom tohle v sobě posilovali. Jo? Abychom posilovali to srdce v tom, že chceme tohle dělat. Jsem si vědoma toho, že jsem kanálem těchto energií a s vděčností to přijímám a vytvářím tu lásku. Protože tou směsí, která vzniká smícháním energie nebes a energie země, je bezpodmínečná láska. Bezpodmínečná láska je Bůh. A my jsme tak od Boha neoddělitelní, protože jej tvoříme svým srdcem a zároveň tak k Bohu naše láska směřuje. A od toho místa, kde můžeme říct, že je Bůh, tady jenom podotknu na okraj, často to říkám, Bůh není bytost, tak k nám míří vše, co je naše. Za to, že vytváříme svým srdcem lásku a vysíláme ji a priori před sebe, ale může to jít i jinak, si zasloužíme vše, co nám do života patří. Od narození až do smrti si zasloužíme všechno dobré a všechno, co je naše, nám automaticky patří. Nemusíme si to zasloužit ničím jiným, hlavně ne žádnou obětí, obětováním se. Tohle je dobré si připomínat a vlastně práce s těmito, řekněme, informacemi nám pomáhá udržovat se ve vertikální rovnováze. Tu vertikální rovnováhu v sobě můžeme posilovat také třeba dechovými cvičeními, kdy pomocí takzvaného vertikálního dýchání, doslova pomocí toho dechu prošťouchneme ten kanál na ty energie. Vertikální dýchání, velmi jednoduchý princip. Vždycky začínám v zemi, vždycky začínám od té hrubší hmoty. To znamená, že vedu nádech v zemi a výdech vedu do nebe. A potom nádech v nebi a výdech do země. Přičemž tím cílovým místem, kam se nadechuji, může být například postupně čakrální systém od první čakry nahoru. Někdy stačí tímhle způsobem prodýchávat pouze hmotné čakry, to znamená 1, 2, 3, případně srdíčko. Oni ty duchovní čakry, upřímně řečeno, to v dnešní době moc nepotřebují. Tam toho teče dostatek. Ale je to individuální, když máte tu potřebu. Je možné tohle dýchání dotáhnout až k 7. čakře, ale vždycky začínat u hmoty, vždycky začínat u jedničky. Při průplachu, při zprůtočňování. Něco jiného je při uvolňování a sklidňování. Tam je to naopak. Ale my teď mluvíme o posilování rovnováhy, takže dýcháme vždycky od hmoty výš, od jedničky nahoru. Samozřejmě, pokud myslím především na tu rovnováhu a na posílení schopnosti srdce prodýchávat, míchat ty energie, tak můžu prodýchávat to srdíčko tady při tom dýchání, ale do srdíčka, tady do té oblasti toho hrudníku dýchat hluboce, maximálně 3x za sebou. Pokud máte nějaké problémy s fyzickým srdcem, tak stačí jeden nádech a potom vést ty nádechy do soláru. Jo, do soláru je to vždycky bezpečné. Téměř vždycky, kdyby se našly výjimky. Ale do srdíčka, vůbec do hrudníku se nadechovat v případě jenom, když je tady všechno v pořádku. Fyzicky, ve fyzickém těle. Stejně tak to platí, když přichází úzkost, panika, nedýchat sem, ale do soláru a níž, jo? Odvést pozornost dolů. Jo, často se setkávám s tím, že se snažíme prodýchat si místo, které nás bolí, a to není úplně rozumný, jo? To může být i nebezpečný. Takže tolik k té vertikální rovnováze. Je určitě celá řada dalších technik, jak jí podporovat, některé kameny, jakákoliv forma detoxikace, ale pozor, zejména duchovní detoxikace a energetické detoxikace. Pomáhá také té vertikální průtočnosti. Různé metody, kde můžou pomoci například některé minerály, jako je třeba záhněda. To je kámen s vysoce detoxikačním účinkem a třeba ve spojení se solí, kterou máte pod nohama, do které si zapícháte ty záhnědy,
a vydechujete právě do té soli, nadechujete do srdce, do soláru, do dvojky, do jedničky a vydechujete přes nohy do té soli, tak vlastně můžete to tělo taky očišťovat a protáhnout zase ten průtočný kanál. Těch technik je celá řada, určitě jsou k nalezení všude možně, nebo potom třeba, jak už jsem říkala, já se tím zabývám i na některých svých seminářích, protože se tam vzájemně obohacujeme s těmi, co přijdou, protože je někdy zajímavé, jak se i některé techniky třeba dají spojit nebo použít jinak to, co jsme třeba používali k jiným účelům dříve. No, rovnováha horizontální, to je téma na diplomovou práci, protože to je o vztazích. Horizontální rovnováha v nás je rovnováha yin-yangová, je to rovnováha polaritního mužsko-ženského systému v nás. Každý z nás má ty dvě poloviny, každý z nás má v sobě dva plameny. Jo? Zas nehledejte nikde svůj dvojplamen. Vy sami jste svým dvojplamenem, protože máme každý dva plameny. Mužskou a ženskou energii. Ano? Yin a yang. Intuici a sílu tvořit. Druhá čakra je místem té horizontální rovnováhy. Druhá čakra je místem, kde máme traumata ze vztahu, traumata z lásky a nelásky. A to všechno souvisí s vnímáním té horizontální nerovnováhy a rovnováhy. No a hormony s tím souvisí samozřejmě, protože druhá čakra je také místem sexuální energie, což je u člověka energie tvůrčí a samozřejmě ten hormonální systém tam patří také a ovlivňuje samozřejmě i hormonální stav člověka, tu horizontální rovnováhu a nerovnováhu. Udržovat se v horizontální rovnováze je celoživotní každodenní práce, protože ta horizontální rovnováha odráží vztahy. V první řadě vztah člověka k sobě samému. Tam je základ. A proto je druhá čakra v této oblasti úzce propojená se solárem. Jakékoliv ozdravení toho místa druhé čakry a vlastně budování pevnější rovnováhy v úrovni vztahu, který má člověk sám v sobě, vychází z pevnosti středu, z pevnosti soláru. To znamená, že tady vlastně i to místo té druhé čakry a ta případná horizontální nerovnováha se léčí v uvozovkách, napravuje skrze solár. Tam je třeba jít skrze vědomí vlastní síly, vlastního bezpečí, sebelásky, sebeuvědomění, sebehodnoty. Skrz to se napravuje. Vlastně když máte ten střed, ten solár, vystředěný a dostatečně silný, tak se ta síla rozlévá a propisuje do místa té druhé čakry, která se dostává také do středu. Ale jde to skrz ten solár. Není možné léčit druhou čakru a mít nestabilní solár. Jo? To prostě není možné ani fyzicky toho dosáhnout, když to zase zjednoduším. Ta horizontální rovnováha potom se opírá dál o vztahy mě k mému okolí. A tam je třeba vnímat vztahy partnerské, vztahy intimní, protože tam je velmi důležitá i sexualita, vnímání sexuality, práce se sexuální energií jako takovou u každého člověka, uvědomění si nutnosti polarizace sexuální energie v rámci páru, vytváření sdíleného partnerství na místo závislých vztahů, protože právě závislé vztahy, což je něco, co vlastně lidstvo ovládá dlouhou dobu, poslední tisíciletí, jsme prostě jiné vztahy než závislé, více na ně neuměli. Proto jsme v této oblasti těch vztahů tak velmi poškození, pošramocení, celkově jako lidstvo i jako každý jednotlivec. Neexistuje člověk bez traumatu, že není. A no, za toho ještě vrství, jo, za ty životy všechny. Takže ty vztahy partnerské, vztahy intimní, vztah k sexualitě, k vlastnímu tělu, vytváří tyto další bod, s kterým je potřeba pracovat, aby tam bylo dosaženo co nejpevnější té rovnováhy. Jo. Říkám nejpevnější, protože ono nelze očekávat tady u té rovnováhy horizontální, že bude příliš trvalá a stabilní. No to není možné, protože každý kontakt s vnějším světem, každý kontakt
s jiným člověkem vám tuhle rovnováhu narušuje. Neznamená, že vám ji automaticky okamžitě zboří kompletně celou, ale narušuje. Pravda, ta vertikální rovnováha je taková, může být taková velmi klidná. To opravdu může téct velmi klidně. Jo, že to jako tak nějak jako jenom tak jako lehce pozoruju a ono se to tak jako teče, všechno se točí, jak se má točit a tak dále. To potom se objevuje i ve fyzickém těle přes jednotlivý čakry. Ale ta horizontální rovnováha, můžete si představit jako hladinu, která se neustále hýbe a houpe, pořád. Ono se to v podstatě má pořád hýbat, ono se to pořád jako přelévá, pořád se to přelévá. Ale mělo by se to přelévat způsobem, který je, když to řeknu, bezpečný. Možná se dá říct i příjemný, jo? Ale každopádně ta horizontální rovnováha není, ta rovnováha není ve stabilitě. Ta rovnováha není o tom, že mám mužskou a ženskou energii 50 na 50, a mám to tak furt. O tom to není. Ta horizontální rovnováha má opravdu celou řadu aspektů, které je potřeba sledovat a řešit, aby byla co nejpevnější, jo? Co nejstabilnější. Ale není tam, tím cílem není vytvořit rovnovážnou hladinu, zamrzlý jezero, finito, konec. Ne, to není cílem. Cílem je dostat to pod kontrolu tím způsobem, že se naučím vnímat, co se na té mé hladině, té horizontální rovnováhy děje, a když vnímám nějaké silné vychýlení, umím to dát zpátky. Jo, vím, jak na to. Vlastně se učím se sebou pracovat v této oblasti. Čili, jak jsem říkala, partnerské vztahy, intimní vztahy a potom samozřejmě vztahy k ostatním lidem, přičemž tam ještě můžeme to trošičku rozdělit na vztahy k lidem nám blízkým, jako jsou třeba rodina, rodinné a přátelské vztahy a potom cizí lidi. Poslední jako taková skupinka cizí lidi. No, jako vůbec není jako marginální, není okrajová. Jo. Protože právě dost často máme tak jako pocit, jenom jako jasné, že si musíme zpracovat ty vztahy k sobě, jasně. Vztahy k partnerovi, intimní vztahy, přátelské vztahy, pracovní vztahy, rodinné vztahy. Ale někdy zapomínáme na to, že je tady potom ještě hromada, miliardy lidí, které vytvářejí lidstvo a my jsme toho taky součástí. Takže někdy zapomínáme na to, podívat se na to, jak jsem na tom s tou rovnováhou vůči lidstvu jako takovému, vůči těm skutečně cizím lidem. Protože můžu si říct, když to budu pasírovat přes sebou, že mi do nich nic není, že mě nezajímají. No jo, ale oni, ti lidi, mají taky srdce a mají taky mysl, a něco si myslí a něco vysílají do toho kolektivního pole a ono to tam je. Takže ať chci nebo nechci, jsem toho součástí, protože jsem součástí lidstva. A lidstvo je prostě tvořeno všemi 8 miliardami jednotlivců. Ono nás je už přes 8 miliard a bude to ještě o něco víc. Jo? Takže není možné říct, že ty ostatní nezajímají. Ne. Každý člověk na zemi vytváří, byť malinkým kousíčkem, část té mé horizontální rovnováhy. Protože jsem součástí lidstva. Na tohle, možná mi to sem teď i přichází z toho důvodu, že právě v období váh by tohle mohla být pro celou řadu z nás zajímavá otázka. Možná oblast, kterou bychom si mohli na ty váhy položit a podívat se, jak jsme na tom vůči lidstvu jako takovému. Ta horizontální rovnováha je v tom praktickém životě, v každodenním žití, ovlivňována našimi rozhodnutími. V tom, když to zase velmi zjednodušeně, jak se dostat každý den co nejblíže té horizontální rovnováze, je dělat to, co chci. Kdy vlastně, jak moje vnitřní žena, tak vnitřní muž se dostanou ke slovu. Protože opravdu ta yin-yangová polarita není o tom, že to mám 50 na 50. Ale že se obě mé části dostanou ke slovu. Že oběma svým částem, jak vnitřní ženě, tak vnitřnímu muži umožňuju se uplatnit. Čili zase můžu to popsat asi tím způsobem, že moje vnitřní žena, to je intuice, ví, co chci. Skrze srdce cítím a vím, co chci. A ten muž se dostává ke slovu ve chvíli, kdy to dělám. Vím, co chci a dělám to. Dělám ten krok, udělám ten čin. To je ten yang. Že udělám ten čin, ten krok, zvednu ten telefon, něco napíšu nebo něco řeknu. Protože v podstatě takové to úplně nejzákladnější vyjádření, ten nástroj k udržení té rovnováhy je v tom, že chci něco říct a řeknu to. Jo?
potřebuju něco vyjádřit a vyjádřím to. Ať už je to slovem, nebo obrázkem, nebo vnímám v sobě nějaký nárůst té energie na té druhé čakře, to je ta tvůrčí energie. Chci něco udělat, chci se nějak projevit. Cítím v sobě vedení k tomu nějakým způsobem se realizovat, seberealizovat se. A udělám to. Udělám nějaký konkrétní praktický krok, čin, akci, to je ten yang. A tím, že tohle dělám, to nemusí každý den, že jo? Ale dělám tohle v průběhu toho života, dělám ta rozhodnutí, která naplňuji, vytvářím sama sobě tu nejzákladnější horizontální rovnováhu. K tomu je právě velmi důležité sebepoznání, aby člověk věděl, co je zač, aby člověk znal sám sebe, chápal své nastavení a tím se dostal co nejblíže té podstatě toho, co chce. Ne, co chce jeho ego, ale co chce jeho duše. Což může být zpočátku rozdíl, ale časem se člověk dostane k tomu, že to dokáže sjednotit. A vlastně se dostane k souře toho, co chce a co potřebuje. A pak většinou je ta cesta otevřená. Ale opět, přestože je cesta otevřená, nic se nestane samo. Je potřeba, aby nastoupil ten yang a aby člověk dělal konkrétní kroky. Jo, a to tady máme taky pořád dokola. Můžeme být stokrát krásně vedeni, může nám být velmi pomáháno, ale ty kroky, ty konkrétní činy musíme, potřebujeme udělat my sami. A tohle je asi takový nejpraktičtější návod na to, jak si posilovat a udržovat tu horizontální rovnováhu. Zase samozřejmě můžeme tam použít i celou řadu různých terapeutických technik, tak jako u vertikální rovnováhy můžeme používat vertikální dýchání, tak u té horizontální můžeme používat horizontální dýchání, kdy to dané místo, třeba oblast druhé čakry, prodýcháváme tím, že vlastně dýcháme nádech vpravo, výdech doleva a nádech vlevo, výdech doprava. A cik, cak, zprava doleva dýcháme. Můžete třeba i zpředu dozadu. Prostě po tom horizontu, po té jakoby vodní hladině. Samozřejmě je i celá řada minerálů, kamenů, které mohou pomoci. Tady úplně se to těžko zobecňuje. Obecně kamenem druhé čakry je dost často používán nebo považován za něj karneol. Může být, ale já bych tady byla velmi opatrná s jakýmkoliv kamenem, který už v sobě nese danou energii. Pokud zejména v tomhletom člověk není zkušený, tak bych začala křišťálem, který bych k tomu dokonale vyčistila, nabila, naprogramovala. A pokud pracujete s kameny v oblasti druhé čakry, přikládáme je vždycky na záda, ne na příško. Na záda v oblasti kříže, křížová čakra, sakrální čakra v oblasti kříže. Ona totiž i z oblasti zad je dostupnější, vlastně blíž fyzicky. Jo? Na to bříško prostě opatrně, zejména u žen, ta oblast toho podbříšku je velmi citlivá. A tam opravdu v podstatě kameny nepatří s výjimkou cílené terapie, kde by tam ale měl opravdu pracovat ten terapeut, ten profesionál s tím. A dalšími takovými pomocníky, co mě tady teď ještě napadá při té horizontální rovnováze, jsou stromy. Můžeme využít opravdu přírodu, která nám nabízí takové esence těch energií k tomu, abychom s nimi pracovali. Nejsilnějším představitelem mužské energie u nás je buk, rozhodně. Někoho možná napadne dub, je to takové legrační, ale dub opravdu tu mužskou energii má velmi silnou, má, ale nedá. Duby nejsou zrovna sdílný stromy. Buky ano, buky jsou velmi silné, nesou v sobě velmi silnou, ale přitom velmi laskavou mužskou energii, jsou velmi sdílné, velmi rádi se dělí. A jsou to králové. Buk je prostě králem evropského lesa. A nejsilnějším představitelem ženské energie je samozřejmě bříza. Tam to asi nebude nikdo rozporovat. Na jak buk, tak břízu si můžete bez obavy sáhnout se svolením samozřejmě toho daného stromu a případně bytostí, které žijí okolo. Čerpat z nich energii, rovnací, sahnout si na ně, prodýchávat se přes ně. Tady mě tam jenom jde takové nalípuné, líp,
lípě se ukloňte, ale neobjímejte ji, protože lípa je matka a v lípě dost často žije celá řada bytostí a lípa dost často, znamená staré lípy, vytvářejí různé portály, které není úplně dobré objímat. A samozřejmě nebude to platit pro 100% stromů, pokud máte třeba na svém pozemku nebo máte někde oblíbenou lípu a běžně s ní pracujete, tak s ní klidně pracujte, jenom mi to tady přišlo jako takové upozornění, že jako lípu neobjímat, lípě se poklonit. Takže i stromy nám v tomto případě mohou pomoci a vůbec, obecně, les jako takový má výrazně takovou tu primární základní mužskou energii, takže i proto ženám často, zejména ženám, které třeba nemají dlouhodobý partner, bývá v lese dobře. Ten les prostě pomáhá, pomáhá té polarizaci těch energií, zejména pokud se s tím zase pracuje vědomě, až se to spojí třeba s tím dechem, nebo s nějakou pohybovou aktivitou, jako je třeba běh v lese. Bylo super. Takže taky určitě mě tady přijde jako doporučení, že to je možné. Takže tolik k té vertikální a horizontální energii a rovnováze. Je to téma. Je to téma celoživotní, ale v období vah jsou ty energie nakloněné tomu, abychom s tím pracovali cíleně a řekněme, mělo by to jít lépe. Jo, mělo by být i třeba ty výsledky té naší snahy o tu rovnováhu lépe dosažitelné nebo lépe hmatatelné. Měla by tam přijít určitá úleva a opravdu především ta rovnováha horizontální, to znamená vztahy. Jo, jak už jsem říkala, i proto se období vah, kromě toho vzduchu, váže i k tomu elementu vody, protože to je o těch emocích a jak už jsem říkala na začátku, tak jsme na ose váhy Beran a Beran je země a oheň, respektive teda oheň a země. To znamená fyzické tělo, druhá čakra, sexuální energie, vztahy. Takže i ten Beran, který vlastně tam několikrát zahraje během toho období, jak vždycky, když nám vstupuje Luna do Berana a samozřejmě především teda v tom období toho úplňku v Beranu, to tam může být velmi silné. To, ta akcentace na potřeby fyzického těla a tu rovnováhu, jakou máme vůči sami sobě, v tom vztahu k sobě samému a vztahům k ostatním lidem. No to začíná určitě už tou rovnodenností, kdy se ty energie tomuhle velmi otvírají k tomu, aby tyhle věci se řešily, aby nám šly třeba lépe, aby nám docházelo třeba to, co nám dřív nedocházelo, abychom některé věci lépe viděli, lépe v sobě cítili a lépe je zpracovali. Myslím, že je opravdu žádoucí si do toho sahnout poměrně dost hluboko během toho letošního období vah, zejména do těch vztahů k sobě a k druhým lidem, prostě vztahy, jak jsem říkala už několikrát, protože ten štír, který přijde potom někdy 23. října, už jsme ve štíru, tak bude ostrej. Jo, on tam prostě má tu kosu. A to, co je tam navíc, bude pryč. To platí o štíru vždycky, ale to se to asi ještě více než kdy jindy bude vztahovat ke vztahům. Bude se to týkat vztahů v našich životech. Nemusí to být úplně nepříjemné. Může to být úlevné, když na to budeme připraveni. I proto ten zdvižený ukazováček toho štíra vnímáme tak brzo, to už od léta se hlásí pořád. Jsem tady a přijdu. A myslím si, že se na to připravujeme, že nás to k tomu vede právě skrze uvědomění si celé řady procesů. A to zauzlování toho časoprostoru, kterým procházíme v tyhle dny, nám k tomu paradoxně pomáhá, protože nám to tam doslova opravdu, jako žmete uzel a utahujete ho, tak tím utažením vytlačujete, jako kdyby to byla mokrá látka, to je látka, která je mokrá, je nacucená. A když uděláte na ní uzel a utahujete to, tak ho ždímáte, jo, tak přesně,
takhle vnímám, že ty energie v těch dnešních dnech, jak jsou utažený, tak z nás ždímají to přebytečný. Jo. A ždímají to z nás způsobem, který jde skrz uvědomění si vlastních negací a stinných stránek. Abychom je přijali a naučili se s nimi žít a nepovažovali je za slabost ani za sílu. Abychom je prostě čistě přijali a naučili se žít s tím, co máme. Protože nic jiného nemáme. No, mám tady spoustu karet na stole a určitě se do nějakých ještě dneska tady podíváme. Musí krolíhat pro začátek, když jich tady mám víc. Já jsem se před nějakými 2-3 dny, tak jak jsem pocitovala už, že se dějou mimořádné věci, které nejsou obvyklý, dívala. A ať jsem vzala asi patery, taroty, tak prostě všude vylítne smrťák. Prostě štír. Tak uvidíme, co nám tady vyjde dneska. Máme na spodku. 4 poháru. Jo, to je nadbytek. To je přesně to vyždímat. Jo, 4 poháru představuje energii, kdy je něčeho moc. Těch emocí je tam moc. Emoce jsou, je voda. To je ta nacucaná látka, která se tím uzlem utahuje a ždímá to z nás to, čeho je tam moc. Jo, takže to celkem přesně vystihuje tu situaci a naděje a na tam hvězdu. To, k čemu to vede, je zvětšení naděje. Tohle je energie, která je teď velmi těžko dostupná, což zase způsobuje ten uzel toho časoprostoru, který, jak jsem říkala, zejména z nás vyždímává to negativní, takže my to negativní i víc vidíme, jako by jsme v tom byli víc vymáchaní, víc ponoření. A když jsme uprostřed tady té řekněme, temnější stránky sebe sama, zdá se nám všechno temnější, i to, co je v našich životech okolo. Jo? A v téhle situaci potom je někdy velmi těžké vidět tu naději. Zdá se nám, že všechno, co v našem životě je, je špatně. Nic není a nic nebude. A ta naděje je velmi těžko hmatatelná. Tohle tam určitě nebude pro všechny, protože tohle jsou energie, které velmi závisí na tom, co prožíváte osobně ve svém životě, v oblasti zejména těch nejintimnějších vztahů. To znamená, pokud jste teď zamilovaní nebo milujete, což je teda velký rozdíl, jo? A je to ale jedno, ale je to rozdíl, tak tohle máte toho plné srdce. A to vám umožňuje i tím zauzlovaným časoprostorem projít s daleko větším optimismem, větší radostí. Možná se ani nevšimete, že je něco zauzlovaného. I když se to může projevit v tom, že se třeba vyostří některé konflikty, které můžete mít třeba s partnerem. Jo? Ale, nebo se objeví první, že je první hádka. Jo? První nějaké takové jako rozkrytí nějakých iluzí, třeba v novém vztahu. Jo? Může to tam teď jakoby nastoupit a je to velmi zdravé, protože je potřeba tam začít otevřeně komunikovat a tyhle situace právě otevírají tu možnost naučit se otevřeně komunikovat, což je základ sdíleného partnerství. Otevřená komunikace. Tak tam opravdu, pokud máte to srdce naplněné tou láskou, ať už je to zamilovanost nebo láska, jakože jsem zamilovaná a miluji, je opravdu velký rozdíl, jo? Ale oboje to srdce plní energií, která snáze umožňuje vidět naději. Tam, kde máme teď životní období, které je bez těchto energií, tak je tohle opravdu velmi těžko dostupné. Je to hodně o tom srdci. A jak na tom teď vaše srdce je v oblasti toho štěstí, toho třeba intimního partnerského vztahu, tak to bude velmi ovlivňovat i to, jakým způsobem prožíváte tyto dny. To není nic nového. Zamilovaný člověk vždycky všechno snáší lépe. To už je chemická podstata zamilovanosti. Jo? Ale člověk, který miluje, tam už je to právě rozdíl. Člověk může hluboce milovat a přesto se může cítit velmi nešťastný. Že to určitě taky známe. Tam už je to o něčem jiném. Přesto, pokud milujete, byť to třeba není láska opětovaná a naplněná, snáze vidíte naději, přestože zároveň cítíte i bolest. Ale člověk, který nemá momentálně v životě nikoho, koho by aktuálně miloval nebo byl zamilovaný, se může téhle energii teď v těchto dnech
dostat opravdu velmi těžko. Takže jenom tam vydržte a nezlobte se na sebe, že vám nejde vidět to světýlko na konci tunelu, že vám nejde vidět tu naději, opravdu to přejde, změní se to. Ještě dotáhnu jednu kartu, ještě se mi jedna chce. A to je ono, ta úleva. Já si jsme to měli nedávno, taky padá teďko hodně často princezna poháru, to je úleva. Jo, tam ta energie už stoupá nahoru, že opravdu tady ten přetlak, který vlastně vyjadřuje, ta čtyřka pohárů vyjadřuje prostě přetlak, nadbytek, tam to přetejká, to je kotel před výbuchem, jo, a v téhle energii je velmi těžký vidět tu naději. Jo, ale vidíte, že tam je. Je tam ta úleva, je tam uvolnění. Ten uzel, tady je, víte, tu drapérii, tam za sebou tahne tu látku. To už je rozvázaná, tam už žádný uzel není. Takže opravdu, tak jak to vnímám, i v to doufám, že to zauzlování toho časoprostoru povolí, až odejdou energie a bytosti, které prostě potřebují teď odejít, nemohou už se udržet v těch energiích té země. Tak jak to, čím jsem vlastně dneska začínala, tak tím i skončím. Prostě jsou tady s námi bytosti a energie, které v těch nových vibracích naší země nemohou vydržet, bolí je to tady, řekněme. I některé duše lidské potřebují odejít do dimenzí, které jsou těžko dostupné a kam se to okýnko neotvírá každý den. A třeba jednou za několik tisíc nebo desítek tisíc let. A to se prostě teď děje. Děje se to na začátku nové země. Takže tyhle energie potřebují, aby jim bylo umožněno odejít. A v ještě mnohem masivnějším měřítku se to bude dít určitě v tom vrcholném období letošního štíra. Můžeme to vnímat všude na zemi, že se k tomu ty energie připravují. Pokud pracujete třeba s krajinou, máte některá místa v krajině, nebo si vás sama určitá místa v krajině přitahují a sama si říkají o určité procesy, rituály, záležitosti, protože někdy je potřeba některým těm energiím pomoci, uvolnit je, vytvořit tam třeba specifické podmínky pro to, aby právě v tom období štíra letos potom mohli odejít nebo být odvedeny. To je různé. Tak dívám se, jestli tam máme ještě něco, co by bylo potřeba předat, ale myslím si, že jsem řekla všechno, co jsem říct měla. Nedá se úplně říct, co jsem říct chtěla, protože tam já vždycky mám nějaký plán, ale málo kdy jde. A každopádně nám všem přeju, abychom tu letošní podzimní rovnodennost vnímali jako startovací čáru k další takové periodě, která bude trvat až do jarní rovnodennosti roku 2023, kdy nám naplno začne sedmičkový rok, který bude organizačně určitě velmi zajímavý. A abychom využili to období vah k tomu, abychom co nejčastěji, v co nejvíce aspektech svého života už dokázali být tím středem, tím jazyčkem na těch váhách, aniž bychom měli tu potřebu něco převažovat a přehodnocovat. A tam, kde ještě tu potřebu máme, aby nám to převažování a ta inventura dobře dopadla. Abychom přišli na to, co třeba ještě chceme a můžeme změnit, aby nám bylo v oblasti té rovnováhy lépe. Takže přeju vám krásné období vah letošního roku a příště se společně podíváme na toho letošního štíra. Naschledanou.